Láďa Junek, že to byl výborný kontakt. Jak říkal Jatlevel, že mě pípne, že by měl tu Marto. S nima to pomohl, výborně s kým se rád zpomíná. No, to se možná nepamatuji. Já si pamatuju dobře. No, ale právě jak říkáš s tím sopem. No. Krásný sop měl. A pak už sop neměla. Jak se to jmenuje ten... Co za mě, že... Na tom zařízení. Laser, on má laser. Laser. Hele, Vester. Laser už mi deser. On má taky zařízení, co bude to pokračit. Ale Miro, přestaň hlubu hrát, že přijde vrchní prchní. Vrchní prchní. Všude bylo ti. Jako v kostele, tady ne, ale... je muzika hrá. A kdo to byl? Hrá veselé, na obloze svítí, je tím měsíček. Brambory, se hodí ke všemu. Já se to tam můžu. Hele, teď Pernuš nic nového nemyslí, samý svinárny.